mě tady přesvědčili, ať vás pozvu na obrok, což mě jako starého divokýho trampa těší, že jako vy skouči se bavíte s divokýma trampama. Já jsem tam byl minule, bylo to strašně super, mně se to strašně líbilo. Hrozně mě bavila ta improvizace, kterou skauti umí. Třeba když vymysleli, že udělají přednášku dopoledne venku, když ten projektor nefungoval, protože ku podivu nepřesvítil to slunce. Oni sice umí rozdělat oheň dřívkama, ale... A pak to během 10 minut zprodukovali někde jinde, takže mě se ta akce strašně líbila, byla to hrozná sranda. Mrzí mě, že to nedám, protože my tou dobu budeme někde mezi Austrálií a Kambodžou. Ale fakt tam přijďte. Prý máte slogan, čekej na signál přejít na obrok, takže čekej na signál přejít na obrok.